Ahoj, u mikrofonu Honza Kavlír, nacházíme se vnitře na mistrovství Slovenska, druhý den neděle, mistrovství mužů, vedle mě stojí Erik Jurčo. Eriku, jak ty se cítíš? Já vůbec nevím, jestli s tebou můžu dělat tady ten rozhovor a co z toho bude, povídej. Zdravím všetkých, cítím se už celkom fajn, je to v pohodě. Asi nejlepší, jako doteraz to bylo, takže zvládám to OK. Řekni divákům, co se stalo. Nevím, konkurencia byla dobrá, chalani byli fakt super nachystaní. Já jsem spokojný, tak jako jsem skončil, išel jsem sem s malou dušou, takže já jsem rád. Skončil jsi na čtvrtém místě. Ty jsi viděl ty kluky okolo sebe, hodnotíš to tady, že to bylo v pohodě, nebo jsi viděl výš? Tak jako hovorím, no rozhodcovia rozhodli jako rozhodli, já jsem spokojný, můj taký malý cíl, čo jsem nikomu ani neprezradil, keď jsem išel sem, bolo, že chcem ísť do finále, protože mám vlastně, toto je moja prvá sezóna medzi mužmi, teraz jsem bol medzi juniormi, takže išel jsem sem len tak asi okúsiť, ako to, čo vydá. Já myslím, že až uvidíte fotky na našem webu, tak bude zajímavé, co si budete myslet o tady tom umístění, je to na vás. Tady skončil čtvrtý, kategorie byla opravdu našlapaná, nejnašlapanější kategorie dnes tady. Eriku, bylo něco, v čem si třeba nechal otevřená vrátka, v čem jsi ještě mohl zlepšit, ale nezlepšil ses tam? Určitě, myslím, že slabo byl dotěhnutý zádok, takisto zostavu, to jsem vůbec jsem si to netrénoval, lebo času bylo maličko, řešil jsem veľa věcí naraz, takže tuto byly určitě nedostatky, čo vidím do budoucna, že by se dalo potom zlepšit. Budeš mít možnost tady to vylepšit ještě letos na jaře, nebo počkáš až třeba na podzim nebo příští rok? Pravděpodobně plánujem nějakou dlhší přestávku z hlediska takého životného zázemí a trošku si upratať život, ale určitě se plánujem někdy vrátit. Ťažko povedať teraz dopredu, kedy, kam presne a podobné, musí ma to zase tak trošku chytiť, že áno, teraz môžem, teraz je všetko OK, jedem do toho. Pokud by si dnes zvítězil, byl by ten plán jiný? Asi nie. Jak dlho děláš vůbec kulturistiku? Kulturistiku no, cvičím cca od 15 rokov a prvú sezónu sa chce som absolvoval medzi juniormi do 80 kg, bol to rok 2014. Tady ten moment, kdy jsi skončil na čtvrtém místě, mohlo to být asi lepší. Kam ho řadíš ve své kariéře? Já ho radím asi jeden z takých světlejších. Jak je to možné? Protože si to více cením mezi těmi mužmi, než například, když jsem skončil mezi juniormi, nevím, bylo nás tam 6, 7, alebo 8 a skončil jsem druhý, alebo třetí, tam ma to více mrzelo. Tuto jsem taky, že sice byl jsem kusok od medaile, ale jsem spokojný s tím, co jsem hlavně předvedl. Takže v tomto jsem. Toto má dávat tak trošku do kludu, do pohody. Uvidíme tě příští rok na mistrovství Slovenska a pokud ano, jak chceš dopadnout? Keď ano, tak určitě chcem bojovat o medailové priečky. Jaké věci tady musíš zlepšit, kromě toho, že potřebuješ dotáhnout ty zadní partie, zadek, hamstringy a třeba i vylepšit pozování? Určitě trošku hmoty, mal jsem tam rezervu do kategorie cca 3 kg, takže tam by se dalo s tím ještě něco spravit, takže toto jsou také věci, co by se tam určitě dali. Vidíš v kulturistice svou budoucnost i třeba za 5, za 10 let, kam bys to jednou chtěl dotáhnout? Ťažko povedať, toto je taká ošemetná otázka, protože určitě chcem v tomto životnom štýle pokračovat. Súťažne, bude to aj v súťažnej budúcnosti, ale ako som povedal, nie hned v blízkej dobe. Sú nejací závodníci, asi hlavne v Európe, nebo na Slovensku, v Česku, ktoré sleduješ a hodne tě motivují, inspirují a třeba i k ním nejakým spôsobom zhlížíš? Určitě jeden z najlepších podľa mňa Roman Vavrečan, to je neskutočný talent, ten chalán má môj obdiv. A je tu na Slovensku veľa potenciálne dobrých závodníkov, ktorí na to majú, bohužiaľ, podmienky nie sú vždy ideálne, takisto aj všelijaké okolnosti, takže, ale myslím, že Slovensko aj Česko má fajn závodníkov. Roman je hodně estetický typ, jeden z nejvíce estetických závodníků v Evropě. Ty máš podobné kvality, chceš se do budoucna udržet, nebo bys se rád stal takovým obrem kulturistiky? Ne, nechcem být obrom, chcem, aby tam tie tvary zachovali sa, protože kulturistika je podle mě o tom, aby to bylo estetické, nie len velké monštra, nemotorné, a aby to prostě působilo, že to je kult tela, nie len nějaké monštrum. Kdybych byl Arnold, tak se tě zeptám, jestli budeš zpátky. Yes. Děkuji za rozhovor. Děkuji, Maja. Majte se pěkně.